že dneska bych taky mohl mluvit angličtinu, tak jsem se trochu smál, protože to by bylo po mně mnohem lehčí, než s vámi mluvit v češtinu. Já vás dneska budu jenom v rychlosti vysvětlit náš způsob k regenerativní zemědělství doma v Čechách. Já hospodařuji na 220 hektarů v jižním Čechách. Můj otec má velkou konvenční farmu hned vedle a já jsem začal v roce 2017 přebrat ty trvalé trávní porosty, které jsme měli, a já jsem ji dával do produkce. Dneska se to všechno trochu rostlo a jsme 220 hektarů, 120 hektarů orná půda a 90 hektarů trvalé trávní porosty. Ty zvířata, které momentálně máme, jsou Aberdeen Angusy, černé krávy a prasata, staré české plemeno, přestičké černostrakaté. Zaměstnanci jsme jenom já a jeden kolega a děláme všecko bez stroje se službama. Jenom abyste měli přehled na naše farmu, tak v Dránicích vidíte, že ty pozemky jsou neúplně u sebe, to znamená hodně transport nebo dopravu z těch kráv mezi těch plochama. Vpravo je nová farma, kterou jsme mohli koupit před 3 nebo 4 letma, kde teď jsme začali před 2 rokma taky s ornou půdu. Ale proč tady dneska jsem, je téma regenerativní zemědělství. Já jsem začal v roce 2017. Koupil jsem si 19 kráv, řekl jsem moje manželku, budeme hospodařit úplně extenzivně, máme tam 19 kráv, občas bereme jeden na porážku a budeme mít maso po celou rodinu, já mám velkou rodinu, tak to by nějak vyšlo. A mysleli jsme, že to bude takový koníček, který budeme mít. Potom jsem zjistil, že na ty pozemky, na které jsem to měl naplánovaný, byl skoro žádný produkce. Začali jsme 35 hektarů a na ty 35 hektarů měli jsme skoro žádný produkce, který by jsme potřebovali na ty 19 kráv. Potom jsem měl poradce na plochu, který mi řekl, no jo, to je úplně jednoduchý, vy musíte tu půdu obratit a osvětit každé 4-5 let, to vás stojí 16 000 korun, nebo řekneme nějaké 800 eura za hektar a budete furt být v produkce. A já jsem do té doby dělal lesnictví a v lesnictví jsme 15 let předtím začali s přirozenou obnovou a s celou přirozené procesy v lese věnovat. Tak jsem řekl, ne, to nemůže být to odpověď, protože 2000 let, 20 000 let, 2 miliony let, to funguje bez. A kde v přírodu najdu odpověď na to, jak to mám udělat? Tak co by udělala příroda, kdybych je nechal úplně v klidu? Tak jsem začal hledat a přes YouTube a potom literaturu jsem našel Joe Salatin, našel jsem Gabe Brown, našel jsem Alan Savory, různý těch zajímavý lidi, kteří všichni byli z zahraničí. A potom jsem byl na seminář od Joe Salatina ve Freisingu v Německu na 3 dny a vracel jsem se doma čtvrtek a pondělí ráno jsem začal s rotačním pastvou, nebo ty první přístupy na regenerativní zemědělství u nás na farmě. 2020 jsme koupili nějaké pár stroje, nejsou stroje, ale věci, které jsme potřebovali, mobilní stín, to vám všechno ještě vysvětlím. A 2021 jsem ještě dělal další masterclass u Richard Perkins, to je Angličan, který bydlí ve Švédsku, má 10 hektarů a na 10 hektarů dělá obrat nebo zisk o víc než 200 000 eura v Švédsku. Tak jsem řekl, OK, když někdo udělá 200 000 na 10 hektarů, co je podobně jako my máme v Čechách na 1000 hektarů, musím začínat slyšet na to, co on řekne.
A ve všem jsem vždycky slyšel, nebo po sebe jsem slyšel odpověď je regenerativní zemědělství. Regenerativní zemědělství je takový buzzword. Jo? Nikdo, nebo málo kdo přesně ví, co to vůbec znamená. A nosí to hodně emoce a já chci jenom rychle vysvětlit, co s tím myslím. Gabe Brown ve svém knihu Dirt to Soil víceméně vysvětluje, že tam jsou 5 nebo dneska 6 zásad zdravé půdy. Jo? První je omezené narušení, so minimum disturbance, keep them covered, diversity, living root, incorporate livestock context. Máte to tam i v češtinu. Co to znamená, že my vždycky chceme, aby ty půdy byly bez narušení. Žádný stroje, který do toho aplikujeme. Ochrana. Vždycky chceme mít nějaké matrace na ty půdě, aby to bylo chráněné od slunce, aby to bylo chráněné od vodě a tak dále. Rozmanitost. My potřebujeme víc než jednu druhu na plochu. Jo? To je úplně jasný. V přírodě někde najdete monokultury. Tam všude jenom najdete různé kultury, které spolu udělají ekosystém. Živé kořeny. Celoročně chceme mít živé kořeny. Důvod, když já sklízem pšenice, ječmen, něco, jsou tam furt ještě ty kořeny a ty kořeny máme, nebo chystáme ten uhlík, ten CO2, který chceme mít. Tak ty kořeny necháme v klidu. Začlenění zvířat, to je víceméně můj téma, a kontext. A já jsem zjistil, když dělám pastviny, skoro všecko už udělám. Jenom já musím aplikovat ty správné směry. A velmi důležitý kontext. Kontext znamená, že každý z vás, jestli máte zahradu, jestli máte farmu, jestli bydlíte někde, vy máte jiný kontext. Někdo, kdo hospodařuje v Ameriku, v Kalifornii, nebo někdo, kdo hospodařuje v jižním Itálie nebo v západním Čechách, má úplně jiný kontext než ten druhý. To znamená, že celkově příroda funguje všude stejně, ale kontext všude je trochu jinak. To jsou jenom ty literatury, které po mně byly strašně důležité. Tak, co to znamená, když to aplikuju teď u nás doma? U nás doma to funguje tak, že máme 56 hektarů pastviny. To znamená, to jsou trvané trávní porosty, které jsou oplocené. A na tom páseme zvíře. A já jsem zjistil, že normálně byste po ty, kteří nejsou farmaři, normálně byste měl, řekněme, 20 hektar. Jo? Hektar je 100 x 100 metrů a máte takový ty 20 hektarů a pustíte 1. května, pustíte ty krávy na tu pastvě a ty krávy jedou ven a jsme jako když otevřírá Apple Store ráno. Jo? Ty lidi jedou a vezmou ten stroj, který oni chtějí. A to je to samé u ty krávy. Ty krávy budou pást to, co se jim líbí nejvíc. Jo? A to bude 30%, řekněme, s tou trávou. To se jim krásně chutná a potom berou další 30%, který nejsou tak chutnající, který nejsou tak nebo tak energetický a tak dále. A potom, když tyhle 30% oni pásli, oni se budou vracet do ty první 30%, kde to začalo růst od centimetr nebo 2 navíc. A oni furt budou jenom pást tohle z toho. Vy přijdete na to, vidíte 20 hektarů, na to stojí krávy, to je takový přirozený obrázek, který máme v hlavě, ale jak můžu udělat, aby ty krávy pásly i to, co já nechci nebo co oni nechtějí pást? Jak můžu udělat, aby tu produkce z toho moje půdě bylo vyšší? Dobře, tak co já udělám víceméně, já rozdělím, řekněme, to jsou 20 hektarů, 18 hektarů, ale kalkulace je to lepší, když to máte na 20. Tak já bych jim dával každý den jenom na 24 hodin, jim dávám jenom jeden část z toho pastvě. To znamená, 24 hodin budu a to je každý den
jiná plocha a jiný výměr, rozměr. To znamená, že to jeden den může být větší, jeden den to bude mít menší. Záleží, na kolik produkce na tuhle plochu na ten den dneska mám. To znamená, že oni tam budou a já na začátku kolem toho ten červený, to by bylo pevný plot, který tam máme na 30 let, tam se nic nemění. Ten modrý plot já dám na začátku, když já vím, že teď tady budou 3 týdny, já dávám ty modré ploty už víceméně na místě a potom přijdou ty oranžové ploty. Na ten oranžový plot, to vám ještě ukážu, ten dávám víceméně na místě a vidím, kolik oni dneska pásli a jestli zítra oni budou potřebovat víc nebo míň. Jo? Takhle to vypadá víceméně v praxe. Nalevo máme moje krávy a napravo máme porost, na který jsme ještě nepásli. Jo? A takhle to vypadá. Já otevřím plot, ty krávy jedou dál a hned vidíte, že všichni začnou pást. Protože oni se bojí, když já nezačnu pást rovnou, někdo bude pást to, co já chci mít jako první. Ale taky, oni musí pást všecko, co tam je. Nemají tu možnost říct, tohle to mi chutná, tohle to mi nechutná. Oni musí pást všecko. A to, co oni nepásou, oni šlápají na zem. A já chci vždycky, aby oni šlápají, řekneme, 60% z toho trávu na zem a ten zbytek, aby oni pásli. Tady vidíte vodu, to je vždycky mobilní, elektrický plot, taky vždycky mobilní. A tady vlevo vidíte, že mám i mobilní stín. To vypadá jako úplně obrovský slunečník, na který mám stín pro, řekněme, skoro 90 kráv bez problému. A to je všecko mobilní, to znamená, že přijdu s 4kolkem, dávám to na tu další plochu, na tu další plochu, na tu další plochu. Teď máme tady nějaké farmáři. Vždycky je problém, jak to vůbec počítat, kolik potřebují plochu a tak dále. A když tady nemáme farmáři, vy všichni asi milujete čísla stejně dobře jako já, tak já vám vysvětlím, kde to všecko má svoje ekonomiku. Protože to je po mně ten základ, musí to fungovat v ekonomiku. Dobře. Normálně tady v prostředním Evropě se páse 180 dnů za rok. Jo? To řekneme od začátku května do konce září nebo polovinu října by krávy by bylo venku. Jinak oni jsou v stáji a krmíme jim v stáji. Tak já vezmu jeden cyklus, to znamená, že jeden cyklus, to jsou 60 dnů, já ji pásu od první metr čtvereční, to poslední metr čtvereční, který já mám, a oni to pásou celý. Když já končím, ta první plocha měl 60 dnů odpočívat a tam se rostla ta tráva znova. Tak já se tam vracím. To znamená 60 dnů, druhý cyklus bude další 60 dnů, jsme už na 120, třetí cyklus bude 180 dnů, nebo 60 dnů jsme na 180, čtvrtý cyklus už jsme taky na 60 dnů, jsme na 240 dnů. Tak já už pásu 240 dnů, když můj soused ještě páse 180. To znamená, že já mám víc produkce na tu samou plochu, než má on, a já směruju momentálně, já jsem s tím začal v roce 2017 a já směruju s tím, že já chci se dostat na 300 dnů na pastě. To znamená, moje zvíře budou venku na pastě 300 dnů za rok. Jo? Když to řeknu můj soused, on myslí, že jsem se úplně blbnul. Je to reálně, je to možný? Já řeknu, že ano, ne každý rok, souhlasím. Tento rok jsme měli úplně suché léto a museli jsme na to nějak reagovat. Ale v normálním rokem by to šlo. Pokud se teď v tímhle způsobem ta produktiva zvyšuje o
x procenta ročně, tak může počet kusů zvýšit od x procenta. To znamená, že já jsem začal a na ty půdy jsem měl mezi míň než tun na hektar, ale v regionu, kde já můžu mít produkce mezi 5 to 7 tunů na hektar, a já jsem měl míň než tun na hektar do 3 tuny. A já bych řekl, že teď po 6 let jsem všude na ty 56 hektarů, jsem na produkce o 5 tunů na hektar za rok, a to bez zvýšený náklady, bez stroje, bez zvorání, bez nějaký input venkovní, tak to znamená, že ten zisk, který mě z toho zbyde, vážně mě zbyde. A není to jenom takový, že to vypadá hezky pod ty sousedy, ale na konec konců moje čísla dávají přehled, že to funguje. Teď jedu ještě jeden krok dál, ale jenom v rychlosti. Já řeknu seno. Normálně se krmí krávy 180 dnů se seno, senáš, siláš, něco, co bereme z pole a přivezeme to k ním, kde oni jsou. A já úplně nechci krmit seno, když nemusím, protože každý balík seno mě taky stojí peníze. Já ho musím sklízet z pole, tak jeden balík seno mě stojí, řekneme, 35 € za balík. Tak když já můžu mít meziplody na pastě, kde normálně přes sezónu mám, řekneme, pšenice, nebo kukuřice, nebo ječmen, nebo něco, co vydáte do vaše cereály v ráno, tak to budu sklízet, řekneme, začátku srpna. Ale potom mám z tuhle plochu 3-4 měsíce nebo zhruba půl rok čas, ve který se na tu plochu normálně nic neděje. Tak já tam na toho naseju meziplodiny, které nejsou cash crops, to znamená, že já z toho nemám výnos, já jenom chci, aby to bylo na to pole na vylepšování z toho půdě. A já teď řeknu, no jo, normálně bychom přijeli potom zpátky v únoře a začneme mulčovat tyhle meziplodiny, protože potřebujeme přepravit ten porost na další zasejty z nějakého další semenáčku. Řekneme jarní ječmen. A já řeknu ne, já tam přijdu s krávama, budu to všecko pást, ty krávy rostou, já mám z toho maso, které já můžu prodat, a mezi tím mám hnůj na zem, který bych normálně s dalším strojem přivezl na tu plochu. Já s tím zkusím zavřít ten cyklus, kde všecko to, co můj soused dělá se strojema, zkusím udělat přirozené se zvířatama. To je můj cíl. Tady vidíte jenom tu novou farmu, to jsou víceméně orní půdy, na který teď tohle oplotíme. To budou 90 hektarů, na který budeme teď pást zvíře na orně půdě. To je něco, co v Čechách skoro nikdo nedělá, v Rakousku bohudično už pár lidí to začali dělat, v Německu se to začne, v Švýcarsku a tak dále. A v Čechách taky jsme 2-3, kteří chceme s tím začínat, ale ještě to není tak. My jsme to teď 2 roky dělali a ty lidi přijdou od 50 kilometrů jenom, aby se na to dívali, protože oni myslí, že to není možné. Takhle to u nás může vypadat v zimě, tak když já jim už krmím seno, tak já zkusím tu seno jim dávat takhle, rozdělit na ty samé plochy, kde je budeme pást v létě, když máme produkce trávu, ne všude, ale na nějaký čas, a aby jsme rozbalovali ten balík tak, aby oni mohli pást a hnojit na tu místě, kde oni pásou. A další den to bude od 5 metrů dál, od 5 metrů dál, od 5 metrů dál, a na konci sezónu, když přijde duben, květen, všude mám od tolik procenta víc hnůj na zem, a i to, co mě zbyde z toho balíku, mě zbyde na zem za ty žížaly, které z toho dělají humus, a je to zavřený proces. To je vše, co já můžu za 15 minut vysvětlit.
když budou otázky, já tady ještě nějaké chvíle budu.